Máme tady T49 od Borečka v mapě námořní hranice. Tak, Boreček má narvaný tam Coca-Colou, houfnici připravenou, takže očekávám, že budou lítat háječka. Nevydává se ale klasicky na C, tam já jezdím v podstatě instantně se všema lítama a metkama, téměř za jakýkoliv situace. Ale vydává se na rychlej spot tady nad B, takže očekávám jeden rychlej výstřel a spáhnutí se. Tady může celku pohodlně naspotit ty přejiždějící tanky. Zároveň, když bude potřeba, tak může protější keřík pročistit. Ale tady kytlou C, takže se dá očekávat, že hlavně heviny jeli směrem na C. Tak objevilo se tam VZ, tady to dokeplo. Takže ani TD tady nejsou. Obě dvě heviny, takže tady ta strana se zdá být čistá. Nepředpokládám, že by sem jela ta 95 s tím konvejem sami. Takže tady přichází ráno přejiždějící 302. Je sice naspotovaný, ale může se v klidku tady v oběd najít si zase nějaký lepší místečko. Poslat další shot, zase si přejet. Tady co se týče tohohle, tak má docela pohodičku. Tady 120 mu ukázala bok, takže HEčko do boku posílá hýta. To je škoda, protože to HEčko ho mohlo dopnout. Kdyby mu padnul trochu roll. Takže tady sám sebe okrad o 200 damage a nechal žít jeden tank, který už žít nemusel. Mezitím si v pítku tady v obědě celý tým. V podstatě tam bude mít všechny zády, takže může dál realizovat se svojí houfnicí. Naspotil tady konvé, tady se tam zrovna jako doměřuje, takže posílá ránu, rozsvítil ho jak vánoční stromeček, vytrefená věž, munice a nabíječ. Tady už příští rána, kamkoliv tím hítem, tak konvé dopne. Dole ale kuci mají od něj s tým docela problémy, takže je potřeba tady konvej řešit co nejdřív, což se taky děje, a začít taky pomáhat hlavním víru boje. Ta 95 projíždějící, má bych se na ní taky vyprt, ale nemá cenu hledat nějaký malý místečka, kde ji prostřelit. Lepší bylo na tu hevinu tam doměřovat, a nakonec se ukázalo, že i ta 95 ukázala zadek, takže Boreček nakonec udělal stejně blbý rozhodnutí, jaký bych udělal i já. Že já bych se taky zabíral tou 34. Tak, je to 3-2, všichni mají celku plno tady. Já s tím může zamíchat ta 95, která tady má konečně zadek krásně ukázaný, doměřuje a proměňuje za 799. Takže tady ta tam padla konečně to HEčko. 95 ještě schořela, takže tady už to je hotový. Ta E-padina má taky asi 3/4. Boreček tady v klídku zrovna se mu ještě otočil zadkem, takže mu tam pohodlně mohl dát to HEčko. Metodníčka. Pro Borečka bez utržení jediný rány, v klidku se tam objel zezadu, nikdo mu tam nevěnoval pozornost, takže tam mohl v klidu realizovat svůj damage. Je z toho 3500 plus 10 damage, 2 killy, to pově v tabulce. Oni tam teda hodně drželi ty heaviny jeho, ale i ta padina tam dobře opravdoval, takže i tým zahrál, co měl. GG.